Neexistuje mnoho sportovců, kteří by na dotaz ohledně toho, co by chtěli zlepšit, neodpověděli sílu, rychlost a výskok. A bylo by asi špatně, pokud by to tak nebylo. Každopádně právě té třetí jmenované oblasti, tedy výskoku, bych se rád věnoval v tomto videu a probral, jaké jsou v podstatě progrese tréninku výskoku, tak aby to dávalo smysl z hlediska jak výkonnosti, tak z hlediska technické správnosti, z hlediska prevence a zranění. Protože spousta sportovců přeskočí v podstatě všechny oblasti, které si tady popíšeme, tak jsem se rozhodl, že tady to video natočím, abych se dostal k věcem nebo k těm progresím, které jsou podstatné. V první fázi by se sportovec měl naučit dopadat. To znamená být schopen tlumit dopad, být schopen tlumit došlap po rozběhu, dopadnout na dvě nohy, na jednu nohu, po rotaci, po kontaktu se soupeřem a tak dále, aby byl schopen dopadnout ve správné atletické pozici, aby se mu nebortily kolena, aby se nikam v podstatě neukláněl, nevytáčel trupem, aby ten pohyb vypadal plynule a přirozeně. Tohle je první podmínka pro trénink výskoku, která se často přehlíží. V druhé fázi by se sportovec měl naučit skákat s využitím takzvané koncentrické fáze. To znamená, že sportovec se učí skákat v podstatě z pozice podřepu, kdy není přítomen žádný protipohyb. Jo? To znamená, z pozice, kdy ten sportovec už je nachystaný v nějakém podřepu, se učí skákat zase buď s nožmo z jedné nohy s rotací do boku na nějakou prvně bedinku nebo jenom do výšky, potom případně na box, případně potom může využít pomůcek, jako jsou medicine body, jednoručky a tak dále. Až zvládne tady tu fázi, tak je vhodné využívat cviky, které využívají vlastně protipohyb pro ten výskok. To znamená, že sportovec se ze stoje dostává do podřepu a z něho následně skáče nahoru. V podstatě se učí akumulovat nebo využívat tu sílu, kterou, nebo tu energii, kterou vyvine při podřepu a využít ji do toho samotného výskoku. Až toto zvládne, tak je vhodné pracovat na v podstatě násobných skocích, což můžou být násobné skoky přes překážky, prvně v podstatě s tlumením, s dopadem, následně se snahou o co nejrychlejší v podstatě odraz přes danou překážku. Tady v této fázi už v podstatě se prolínáme s fází poslední, která je na bázi pliometrie, kdy se snažíme v podstatě po seskoku z nějakého boxu, z nějaké bedinky o co nejkratší kontakt s podložkou a co nejvyšší výskok. Jo, je tam snaha, aby opravdu ten kontakt byl minimální, aby ten odraz samotný byl co nejvyšší, nicméně musí tomu předcházet v podstatě tyto fáze, které jsme si popsali. A pokud se podíváte na YouTube, na Instagram, na Facebook, tak jsou samozřejmě zajímavé, nebo najdete zajímavé videa, zajímavé cviky, které většinou už jsou na bázi té poslední oblasti, té pliometrie, a nejsou vhodné pro začínající sportovce, případně pro sportovce, kteří nemají v podstatě splněné progrese, které jsme si popsali. Takže tak, aby to dávalo smysl, tak je potřeba aplikovat všechny ty fáze, které byly popsány. Každopádně, kdybyste se chtěli dozvědět o tomto tématu více, tak v knize, kterou napsal Jakub Kalus, což jsem já, tak najdete v podstatě všechny tyto progrese, najdete tam samotné cviky, tréninkové plány, takže kdybyste měli zájem, podívejte se přes link, který najdete v mém bio.